Takže čuzi, jíme dnes Krupice, co se vás připravil Cat Mario. No, podle mých informací to má být... Aha, šipky. Největší rageovka... Aha, či nic? Tak. Aha. What? To už tady mě to nasralo. Dobrý. Bomba. Hopa! Teď jsem tě vysral. Oj. To je dobrý věd. Aha. Taky možnost. OK. A je, můžete se těšit i na třeba sérii Lego Pán prstenů. Začnu to úplně s váma úplně od začátku. Vůbec jsem to nehrál. Takže ještě to nemám ani stáhle, jenom zakoupené. Op! A teď je tady někde ten výjeb. Že to musíme... Op! Dobrý. Houba. Pokus 4. Takže tady tak. Fuck you. Haha. O, checkpoint! Ne, dobrý. Ne! Vyrypácíte! Zabij se! No. Dobrý věp. Ne, zase! Bože. Zatím jsem docela klidný. Možná u této hry rozmlátím celou klávesnici. Já si myslím, že tady jako to bude, když to tu tak je. Jak na toto? Tak jak bude? Vyrypácí. Dobrý. Hrte. Ne! Takhle se na to musí. Fuck you! Dementní mrak! Kdo by to čekal, že ho zežere mrak? Ne. Dobrý, teď nevěřím nikomu. Ani té kočce, tyjo. Ty vole. Já to dohraju. Jo, ještě co já tady dělám, to ještě tady není, to tady až. Opatrně kolem nasranýho mraku. Čekám nějakou zradu, jo, dobrý. Dobrý. Tam něco bude, hej, já jsem po... Žeby? Co? Ne. Počkej, to bude nějaký chyták. Ne! Tak teď rypáci! Vytlmení, jdeme ti, tyjo. Zkusíme tady jít dolem? Máš. Penízek! Zajímá mě, jestli je tu nějaký pak skoro na konci, jakože ty penízky. Jestli se mi to třeba zvedne, když mám minus 11? Zkusím. Tak teď jsem zebral 2, takže kdybych zgebl, tak bych měl mít 10. Bože, tato hra mě vysere ve všech okamžikách. Tak toto už máme nacvičené. A už ta hudba mě dost vyloženě sere. Já na ně zapomněl! Ty vole, to bude na dlouho. Jestli chcete nasrat svého kamaráda, pošlete mu tady tuto hru.
Nevěřím těm rypáci. Ne, to už bylo tak nadějně. Bože. Pojď. Tak. Vy už mě nedostanete. Jo. A to musím přeskočit, aby se to nedotk. Bošina. Máte tě rypáku, ty se z toho dotkne. To nejde udělat. To nejde. Nejde. Teď už začínám být dost nasraný. Teď jsem říkal, že zatím jsem klidnej, už nejsem. To nejde. Já na ně zapomněl ty vole. Hej, já tady se rozbiju. Já tady nevěřím ani té trávě. Dobrý. Mrak, bacha. One, two, three, four. To jsem si daleko pán. A teď. Vělá karma. Ty zmetku. Vělá karma pak skočit. Jo, to bude tak. Minus 20, hej, tebe. Dobrý. Bože, hej. Já se tam ještě jednou dostanu, jestli to nepůjde, jak jsem zamýšlel, tak na tuto hru seru. Dám já plánu. To nejde. Tyjo, tady horší hra. Jako 2014 toto. To máte. Děláka, teď byla. Ua! Ne! Do prčic! Je ta otravná hudba, když prohrajete. Tady to je ještě horší. Ne, ty rypáku! Nesnáším tuto hru. Prostě, dámy a pánové, já myslím, že by to bude všechno stačit, jestli se vám líbilo, jak jsem se tady vyřádil, nasral, já tady zemřel, aby jsem neslyšel tu otravnou hudbu. Prostě, jestli se vám to líbilo, dejte like, jestli chcete, abych pokračoval, dejte, já se tady kůrivám, klidně chytím infarkt z této, že tato hra nejde dohrát. To nejde, pro mladého člověka je to impossible, prostě to nejde. Když už zjímeme dneska v PCZ, já tady končím.